Atrakcja Twister zaisty, no bo on rajd jízda. Takže jdem na to. Co? Jo. No, dívej se, jaké malé děti tam jsou. Ještě menší než vy. A ty začne takhle, dívej. Pojďte. Máme tady konec jízdy, kdo máte vstupenky? Jo, jedem. Je to zavřený? Dobrý. Ne. Jo. Takže jedem nahoru. Jo. Jdeme na to. Takže za 5 minut atrakce Twister za jízdy na sedlecké pouti v Kutné Hoře dnes 19. v pátek na Velký pátek 2019. Se mnou s Mirkem Drobným na Nimutku TV v Kutné Hoře. Za chvilku jedem. Snad do žádných stromů nebudeme bourat, jako v Nimburce. Ale my si to dáme takhle. Dneska má ještě volno, tak do sami ještě pojedete, takže si koupit žebry, zamoukli se startuje. Přesně. Vyhlíkové lety na atrakci Twister, doporučujeme. Tak na trojku, jo? Trojka! Takže já vás stopnu a potom se budeme k vám hlásit.